Filipo Jakubskou noc neboli pálení čarodějnic přichystal pro své občany i přes polní tradičně také obecní úřad v Žalhosticích. Podobné bujaré oslavy s nádechem hrůzy se v Žalhosticích těší velké oblibě a účastnice jich desítky lidí. Obec má dokonce své stálé strašidelné pohádkové sklepení. Máme v úmyslu za těžké hříchy upálit žalostickou Bertu. Na akci se chystáme jako každý rok v hojném počtu pohádkových bytostí, jako jsou čerti, kde si děti uloví od hříchů a vyslouží si zlaťák, dále Baba Jaga z perníkové chaloupky dovolí uždíbnout perníček, zakletá královna jim věnuje drahokám, vodníček s rusalkami je obdaruje řádem bílé perličky a na místní čarodějnice pak darují kouzelné fazolky. Pro děti jsou přichystané i pestré soutěže v požírání žížalek, válení pavoučků a hodem košťat. Průvodem se poté přesuneme na plácek, to je tady, kde na děti čeká čarodějná pohádka od Sváťova dividla, polní kuchyně, kde si uvaří polévku z hadích ocásků a k pití mají připravené čarolikéry a buštíky. Večer zahraje kapela Veselí lidi a zajištěno je občerstvení. Místní restaurace vstupné je dobrovolné. Nejbližšími velkými akcemi pro veřejnost v Žalhosticích budou 27. května oslavy jara a kácení máje a na začátku června v sobotu 3. den dětí spojený se zájezdem do Safari Zoo ve Dvoře Králové.